Příprava stavebních parcel je jednou z priorit města Hlinska, proto po roce od nabídky míst na Drachtinách nabídla parcely hned na několika dalších zajímavých místech. Více už se starostou města Miroslavem Krčilem. O parcely v Hlinsku byl opět veliký zájem, už jsou prodány všechny? Ano, my jsme opět šli cestou nebo formou elektronické aukce. Na těch 12 parcel, které jsme nabízeli v lokalitách pod Urnovým hájem a Rataje, tak jsme měli celkem 29 zájemců, což mě osobně velmi těší, že tady u nás lidé chtějí bydlet, žít a stavět dům. Takže to je určitě pozitivní a dobrá zpráva pro naše město. No a vlastně ta aukce proběhla, už známe tedy konkrétní v uvozovkách vítěze na jednotlivé parcely a my jsme na posledním zasedání Rady města tenhle ten prodej schválili a doporučili zastupitelstvu ke konečnému schválení. Jak se bude pokračovat dál? Tak v tuto chvíli nás čeká zastupitelstvo, jak jsem řekl, takže začátkem března by mělo tuto záležitost projednat zastupitelstvo, pak bude standardně následovat zápis do katastru, úhrada prostředků, takže už budou pak řádní majiteli, jednotliví žadatelé už konkrétních parcel. A kdy budou moci začít majitele parcel stavět? Tak já doufám, že dodržíme ten náš plán a bude to už na podzim letošního roku. Děláme proto maximum. Mimo jiné jsme teď na posledním zasedání Rady města vybrali dodavatelskou firmu, která bude zajišťovat práce na zasíťování a ten termín tam je do září letošního roku. Zatím vše nasvědčuje tomu, že bychom to měli tohleto bez problému zvládnout. Takže teď budou mít ty jednotliví žadatelé, kteří uspěli v té aukci, čas na přípravu projektu, samozřejmě vyřízení veškerých těch potřebných dokladů pro stavbu a myslím si, že na podzim už tam budou moci i oni začít konkrétní práce na konkrétních rodinných domcích.